5 milionů, no to byl snad vůbec první film, ve kterém jsem se octla před kamerou, protože to jsme ještě chodili na Damu a tehdy bylo takovým dobrým zvykem, nevím, jestli to ještě pořád platí, že pomocní režiséři scháněli takový ten komparz a takový ty malý roličky, většinou tam, kde tušili nějaký, že se někdo aspoň učí herectví. A tak přišli na Damu, vybrali nás pár a my jsme tam dělali v 5 z milionů jedné té povídce, ale myslím, nepamatuju si už ani jméno a myslím si, že to bylo taková jako veselá parta mladých lidí. A jediné, co si na to vzpomínám, že mě někdo, že tam hrál Franta Mrázek na harmoniku a někdo mi říkal, to je ten slavný Fanda Mrázek, jako co hrál v První republice už a tak. A já jsem na něj tak zírala, říkám si, Ježíš, tohle pan, starý pán, už tehdy starší teda. A tak jsem jako tím byla tak jako překvapená, že taky hrál takovou v podstatě dost malou roličku. A vzpomínám si na to zvláště teďka, protože v takovém tom pokročilejším věku už zase obloukem se taky někdy dostávám spíš k takovým těm malým rolím. Ale takový je běh života. Já jsem studovala na Damu herectví a tohle bylo asi už ve čtvrtém ročníku, protože soudě podle natočení rok 59, tak to jsem absolvovala v tom roce. No. A předtím jsem ještě žádné zkušenosti před kamerou neměla, to přišlo až potom. Pana režisera Brynicha jsem znala i osobně, to byl velice takový noblesní člověk, fajn, mně se líbil, jako režisér se mi zdál, že byl dobrý, natočil pár vynikajících potom filmů, nebo předtím, to už nevím, a byl to takzvaný slušňák, byl to strašně korektní pán a byl prima. No, to se natáčelo normálně v Hostivaři, což tehdy ještě bylo studio Československého státního filmu, v takových těch dřevěných barácích, tam nás přivezli. Tam jsem později stočila moc filmů, ještě taky Jarní povětří a Velký role a tak. Ale to jsme tam přijeli a v maskérně hned jsme dostali vynadáno od paní šéf maskérky, že nemáme umytý vlasy a že jak si to ty holky dneska představujou, že přijdou točit a aby jsme jim tady snad dělali hlavy. Tak to si tak pamatuju, jinak na to hraní teda opravdu moc ne, protože jsme tam se tak jako chodili, stáli u nějaký kapely, kde ten Fanda Mrázek hrál a my jsme se smáli a tak. No tak byl to povídkový film, víte, a oni povídkový filmy nikdy neměli takovou tu správnou vlastně jako divácký ohlas, protože lidi to tak vnímali, že to je od něčeho, od každého kousek a tak. Ono to i na divadle tohle to trošku platívalo, že jak to byly aktovky, tak lidi to nebrali jako příběh, že jo. No, potom se ukázalo, když přišly skvělé povídkové filmy italské, takže ono v tom žánru se taky dá udělat spousta nádherných věcí, drobných takových drobných jaksi diamantů, který se dají najít v tom písku. Ale tohle mělo snad docela slušný divácký ohlas, to nevím, já jsem v té době to tak už potom nesledovala. Mysleli jsme si, že nás čekají daleko větší úkoly.